5 years on the East Coast, it was time to go home. Série Grand Theft Auto, kdo by ji neznal? Ať už jste vyrostli na jakémkoliv dílu, tak určitě máte podobné vzpomínky jako vaši kamarádi. Hromada destrukce, akce, prostitutek a easter eggů. Pak tu ale máme i ty krušné vzpomínky, kdy jsme za boha nemohli najít cestu na další ostrov bez pokročení příběhu nebo do oblasti 69. Nice. Vzhledem k tomu, že bychom se měli v příštím roce údajně dočkat remasteru GTA 3 Vice City a San Andreas, jsme se rozhodli přinést seznam momentů a věcí, které jsme v těchto dílech milovali a rádi bychom je viděli znova. Nejde o žádné konkrétní pořadí a pokud jsme něco vynechali, tak nám rozhodně napište do komentářů. Osmé místo, cheaty. Tohle je víc než očividné. Se značkou GTA jsou cheaty spojovány stejně jako střílení babiček. Ať už jde o slavné Isaac mi pro ztracení hledanosti, Rocketman nečekaně pro jetpack, Hesoyam pro doplnění životu a přidání 250 tisíc dolarů v San Andreas, nebo Cheaty Cheaty BB pro létající auta v GTA 3. Díky cheatům jsme mohli přelétávat mezi ostrovy, dostat se na místa, kam by to nešlo, nebo znatelně rychleji pokročit v příběhu. Ale stejně jsme většinou času používali k vytváření šílené o chaosu. Tyhle momenty nám jen tak nikdo nesebere. Spíše by nám je mohl Rockstar vrátit zpátky v remasterované podobě. What's going on? Tommy. Oh, good. Listen. I like fish. I love fish. Sedmé místo, Keep Your Friends Close. Vice City má pro mnohé jeden z nejlepších příběhů a je těžké vybrat nejlepší misi. Mohli jsme vybrat úvod hry nebo misi An Old Friend, ale samotný závěr hry má zkrátka speciální místo v našich srdcích. Tommy si jednoduše žil zvrácený život a la Tonyho Montany, jen završení příběhu bylo kapku jiné. V samotném závěru nacházíme našeho protagonistu tváří v tvář Sonymu, který se mu posledních 15 let věnoval, ale za jakou cenu? Tento moment byl definující pro postavu Tommyho a my bychom ho rádi opět zažili znovu, stejně jako randění s Mercedes Cortez. It looks like you ruined your suit, and Tommy, that was a beautiful suit. Come on in, I'm ready for you. Šesté místo, Hot Coffee. Když už jsme u toho randění, tak jsme nesměli opomenout Hot Coffee ze San Andreas. Jakožto CJ jsme mohli mít mnoho žen a s některými šlo dokonce navázat i vztah. Jenže tomu tak něco chybilo. To víte, když se setkají dva motýle nebo včelky a mají se rádi. No to tady snad nemusím vysvětlovat. Tento režim byl na poslední chvíli zablokován a dostat se k němu šlo jen na PC verzi přes modifikaci. Herní trh dnes už ale pokročil a my věříme, že dodatečné zpřístupnění této minihry všem by nespůsobilo takové kontroverze jako tenkrát. Remastery by údajně do hry měly i něco přidávat, tak proč ne menší postelovou scénu, je tyho v lesích nebo rovnou celé UFO? Tyhle drobné doplňky by nám nezrujnovaly vzpomínky, spíše nám konečně dali to, co jsme naivně po celá ta léta hledali. Páté místo, všechny staré dobré easter eggy. GTA 3 sice mělo mapu se jmény vývojářů nebo auto zaseknuté v metru. Vice City nicméně přišlo se skutečným velikonočním vajíčkem, místností plnou lidských orgánů, referencemi na mnohé reálné osobnosti a hotel s nejvtipnějšími návštěvníky. Ale zkrátka San Andreas v tomhle vede. Nápis Taste the Coke na tričkách pracovníku Clackinbell, Robertek ve sprchách policejní stanice, možnost měnit velikost měsíce odstřelovačkou, tajuplná vozidla nebo cedule s nápisem, že tady rozhodně žádný easter egg není. Ať už šlo o vtipné filmové narážky, dvojsmysly, nebo zkrátka předměty, jenž se nacházely na nejvíce náhodných místech. Součástí našich zážitků bylo nahánění se za tajemstvími všech map, snaha je propojit nebo jen najít zajímavou zbraň či vozidlo. Co tedy všichni chceme? Ať všechny easter eggy zůstanou, nebo klidně přidají další, jak jsme již avizovali. To by bylo něco parádního, co by nás nutilo se do hry vracet znova a znova. Čtvrté místo, oh shit, here we go again. A teď nemluvíme jen o legendárním začátku San Andreas. Remastery této 3D trilogie by měly běžet na novém engineu a dostat značná grafická vylepšení. My ale doufáme nejen v pohlednější grafiku, ale například i ve zlepšení ovládání. Ideální by bylo, kdybychom mohli přepínat mezi starým a novým vizuálem a k tomu si zvolit, jestli chceme staré ovládání nebo přepracované dle současných herních standardů. Největší zásah do ovládání by rozhodně potřeboval třetí díl. Dokonce i Vice City nemělo takovou svobodu.
svobodu pohybu. Jen si ale představte ten moment, kdy s novými vizuály a s lepším ovládáním ujíždíte na kole, jež najednou skáče tak, jak vy sami chcete. Nebo když na motorce s Big Smokem jedete vedle vlaku a snažíte se udržet co možná nejvíc ideální stopu, aby Smokey konečně sestřel všechny vagose. S upraveným ovládáním by to možná nebylo tak velké peklo. Třetí místo, rádio. Tohle je možná nejvíce skromné a nejsnadněji dosažitelné přání. Dr. Dre a Snoop Dogg v San Andreas, Gloria od Brennigena, Rick Springfield a Run DMC ve Vice City a Boys to Girls ve třetím díle. Každý měl nějakou srdcovku při projíždění světa a rozhodně nechceme, aby tam ta naše oblíbená chyběla. Druhé místo, funkční glitche. Tak jo, a teď upřímně. Kdo z vás, kteří jste hráli GTA 3, si načítoval někdy tank? Pochybuju, že se nehlásíte všichni. A věděli jste, že díky glitchi se tento tank spawne hned dvakrát? Jeden u vás a druhý ve středu kampusu. Glitche se pokaždé dali výborně zneužívat ve prospěch hráčů. Možnost se proglitchovat skrze textury tunelu, abyste se dostali na druhý ostrov okamžitě, pokud jste tedy nepoužili cheat pro létající auta. Nebo možnost přepínání kamery ve vozidle tak rychle, že kolem vás zmizela vozidla, abyste tak nerušeně mohli pokračovat dál. Ve Vice City většina hráčů zase zkusila ve vzduchu naskočit na střechu auta a v San Andreas se šlo pomocí motorky proglitchovat do oblasti 69. I když jsme tam vlastně pak měli misi, ale to není tak cool. Některé chyby ve hře jsou zkrátka užitečné a byla by škoda, kdyby hra prošla takovým vylepšením, že by některé zmizely. První místo, režim více hráčů. Tohle je spíše osobní přání než většiny hráčů. Zatímco si PC Master Race hráči užívali modovaný multiplayer, tak konzoloví hráči využívali oficiální cesty, jak si zahrát ve dvou. Na pár lokacích v San Andreas jste totiž mohli najít speciální ikonu, díky které se k vám mohl připojit váš kamarád. A já to chci zkrátka zpátky, jen teda by to chtělo režim rozdělené obrazovky, ať se nemusíme s kamarádem rvát o to, kam půjdeme. A to by bylo 8 nejmilovanějších momentů z těch 3 dílů, které bychom chtěli zachovat. Samozřejmě se ale najdou i momenty, které bychom nejradši už nikdy neviděli. A ano, máme na mysli ty příšerné mise s letadelky a helikoptérami na dálkové ovládání. Na druhou stranu bychom uvítali i pár novinek. Pokud se tak doopravdy dočkáme remasteru 3. dílu Vice City a San Andreas, tak bude těžké uspokojit všechny z nás. Tak snad se s tím Rockstar popere co nejlépe. Jaké jsou vaše oblíbené momenty z těchto dílů, které byste nejraději viděli znova? Napište nám do komentářů a po cestě nezapomeňte video olajkovat, hodit odběr a zvoneček, pokud se tak ještě neučinili. A pro nejčerstvější novinky ze světa her navštivte náš web indian-tv.cz.